vystoupí kouzelník a brakůk. Vyberu si nějakého klauna. Huberte, můžu tě poprosit? Kujme srdce, pikle, spiklí. Kujme pikle, správné pikle, lidi zvyklé. Huber, není. Pikli ti za královské děti. Ale teď je čas na třešničku. Technicky je to naše nejnáročnější číslo. Totiž musíme přeměnit jeviště na plavecký bazén. Říkáte si asi, to není možné, jak to chtějí udělat. Dámy a pánové, je to možné. Přivítejme Aquabely, Rosanu a Natalii. Říká se, že oslíci jsou trdlové, ale náš je Vinka. Umí počítat a třepat peníze. Nevěříte? Tak, Lucko, dej prosím rysu po oslíka. A teď, oslíku, ještě nevypočítej, kolik je 10 minus 5. Výborně. A teď, když se oslíček nechce otřést, tak se musí trosičku zatáhat za ocásy. Tak oslíku, otřes se.